Takže čau lidi, vítejte u dalšího videa, tentokrát s Páťou Herčíkem. Čau Páťo, čau. Čus. Stáňo, ahoj. Já bych byl rád, kdyby se s první diváky mohl představit. Takže já jsem Patrik, závodím v kategorii Men's Physique už pár let, jsem profesionál, nebo respektive mám status profesionála v Elite Pro a nevím, co bych ještě o sobě řekl. Jsem z Chomutova, aktuálně žiju v Praze, přestěhoval jsem se sem. Co se týče tvých úspěchů, je nějaký, kterýho si vážíš úplně nejvíc? Tyhle stando, já bych řekl, že jich je tam víc, ale mezi jeden z mých největších úspěchů patří asi, že jsem vyhrál absolutně Českou republiku, protože tam jsem porazil strašně známýho člověka, jmenuje se Aleš Lamka. A co beru jako svůj asi druhý největší úspěch, tak samozřejmě byl ten přestup do té profi scény, ale bylo to na základě toho, že jsem to vyhrál naturálně, byť mi to moc lidí nevěří, tak já myslím, že jsem asi jediný tyhle naturální profesionál, nebo člověk, který se tam naturálně dostal jako do té profi scény. Můžeš ještě v krátkosti i nastínit vlastně ty komplikace, které jsi měl s tím Milánem, jak to vlastně jako celý šlo? Jasný. Ten rok byl celkově taky zajímavý, já jsem tam těch komplikací jakoby měl víc už přes mistrovství Evropy až jakoby po mistrovství světa, kde jsem vlastně honil formu, protože se změnil termín mistrovství světa, takže jsem místo 3 měsíců měl 2 měsíce na dietu, nakonec jsem tam bodoval, skončil jsem třetí a rozmýšlel jsem ještě o tom, jestli půjdu dál na závody nebo nepůjdu. Vlastně o 2 týdny později, tam bylo právě tadyhle z toho Miláno a já jsem si řekl, že teda jo, že to ještě zkusím. Tenkrát jsem si na to brával půjčku, jel jsem tam úplně taky, jak se říká, jako all in. Neměl jsem tam ani ubytování pořešený, takže jsem tam málem spal na ulici, tyhle, bylo to fakt taky jako docela zajímavý. A mně se tam vlastně podařilo tu profikartu vyhrát, vyhrál jsem svoji kategorii, vyhrál jsem ji absolutně. A druhý den jsem skončil 5. z 25, jako ještě mezi profíkama, že jsem si řekl, že to tam zkusím. To je super. Kdyby ses měl vrátit úplně ke svým začátkům, co se cvičení týče, ty jsi předtím dělal zimní sporty, že jo, a měl si těžký zranění, Já jsem toho dělal strašně moc, ale máš pravdu, jakoby ze zimního sportu jsem měl velký zranění, tam jsem si několikrát ukroutil koleno, takže jsem lítal po XX operacích s vazama, s meniskem, s chrupavkou, já nevím co všechno. A to bylo vlastně víceméně asi to, co mě jakoby přivedlo ke kulturistice, protože doktor mi řekl, že tak ve 40 jako půjdu na umělý koleno, jestli chci ještě vůbec nějak jakoby zdravě sportovat, ne nějak jakoby vrcholově, ale zdravě, takže bych měl začít jakoby cvičit ty stabilizátory toho koleního kloubu, jinak jsem prostě přestal jakoby chodit. Tak jsem se tak nějak zavřel vlastně do posilovny, začal jsem cvičit a pak to jakoby přelezlo teda tady z toho funkčního cvičení víc jako v to silový a to mi nějak zůstalo. Nějak se mi jakoby dařilo, lidi kolem mě říkali, že vypadám dobře a že bych měl zkusit závody, tak jsem zkusil první závody. No. Super. První závody byly jinak Čechy, ne? První závody byly Čechy, no, přesně tak. A tam se skončil, tam si to vyhrál, tam ne? Třetí jsem tam byl. Byly to Čechy, já jsem trošičku jakoby přeskočil všechny závody, ono to ještě bylo daný, takže já už jsem měl asi rok jakoby v hlavě takovou myšlenku, že bych na ty závody šel, nicméně furt jsem to odkládal. Až pak najednou za mnou přišla máma a řekla mi, hele víš co, já na tebe kašlu, tady jsi prostě přihlášený a za 3 měsíce jdeš na závody, začni se chystat. Takže jakoby já jsem tam byl ještě také trošičku dotlačený z té rodinné stránky, tím, že vlastně naši v tom jakoby vyrůstali celý život, táta taky závodil. A oni už za mnou ten rok jakoby chodili a říkali mi, hele, čím díl to budeš odkládat, tím spíš tam jakoby nevylezeš, třeba prostě, aby si začala, já jsem se furt k tomu neměl, takže mamča pak udělala ten první krok a taky mě tam jako násilím dotlačila. Udělala dobře, to je super. Ale kdybys měl vypíchnout to, já se ptám často lidi na lidský vlastnosti, ke kterým se taky můžeme dostat, ale kdybys měl vypíchnout to, co ti pomohlo oproti těm ostatním naturálním závodníkům prosadit se mezi všema ostatníma, když to takhle řekneme, nebo prostě mezi těma, kteří třeba naturálové nejsou, jako, co by si poradil naturálům, aby se na těch závodech, samozřejmě musíš tam mít nějakou genetiku, nějakou estetiku a tak dál, ale či myslíš, že ty si to jako urval, no? Čím, člověk, je to jaký těžký tady to, ale myslím si, jako na jednu stránku si myslím, že jsem měl samozřejmě štěstí, protože naše závody, jak já vždycky říkám, tyhle, nezměříš to metrem, nestopneš to na stupkách, když se to jednou skončíš tak, jednou tak, takže jako štěstí tam hrálo taky svoji roli.
Ale myslím si, že dost mi pomohlo to, že jsem byl v taký dom, nebo že jsem vyrůstal v taký domácí uzavřený posilovně. Hmm. Takže já jsem na sebe neměl takový ten tlak zvenčí, co vnímám jakoby v dnešní době, že prostě lidi se baví a, jo, a máš taky ty informace a tamhle ten sype a sype tolik a, mm-hmm. a tady ten jí takhle, jo, a tady ten tady to a pak jsou lidi jakoby zblblí, snaží se to jakoby napodobovat místo toho, aby si hledali svoji vlastní cestu. Mm. Já jsem byl tady od toho jakoby oproštěný, byl jsem uzavřený v té svý jakoby poslovně v tom svém světě a všechno jsem si to dělal podle nějakých věcí, které jsem jakoby četl a zkoušel jsem jakoby na sobě. Nebyl jsem jakoby ovlivněný, víš, spoustou jakoby lidma takhle zvenčí. Takže jsem jakoby věřil jenom sám sobě, nevěřil jsem žádným blblým kidům jiných lidí. V té době ještě jako nebyl rozjetej YouTube a nebylo tam tolik lidí, kteří by ti něco jakoby radili a tak. Mm-hmm. Tady člověk jakoby ty informace musel hledat trošku jinou cestou. A pak si myslím, že to bylo taky to moje jako sebezapření. No. Prostě já jsem byl na sebe strašně přísný, ale fakt strašně, jako v těch začátcích. Já jsem si nedovolil jako v objemu prostě dát tyhle nějakou oplatku navíc nebo něco. Já prostě tak, jak jsem to měl napsaný, víceméně by se dalo říct, že tak, jak jsou lidi jakoby striktní na sebe, nebo aspoň by jakoby měli být na sebe striktní v dietě, tak já jsem tak na sebe byl striktní jako počas celého roka. No. Já jsem jako nikdy prostě neuklouz, tyhle, nikdy jako my jsme měli kurně nějaký narozeniny, babiček a všeho možného, já jsem tam neochutnal ani dort prostě. Nebyl jsem v dietě, byl jsem na mé v objemu, ale přitáhl jsem si tam svoje jídlo a jedl jsem svoje jídlo prostě. Měl jsem jít na trénink, tak jsem šel na trénink, jo. Nikdy to nebylo tak, že bych něco z toho jakoby vojebal v nějakém. Okay. Jakou důležitost dáváš, nebo jako kladeš na posing? Jako jak myslíš, že je hodně důležité, nebo? Hele, já to často zmiňuji, říkám tak svým klientům a všechno, já si myslím, že je to úplně asi to nejdůležitější. Mm. Protože tyhle, ono je sice hezký, že rok někde dřeš, jsi zavřený ve sklepě, je hezký, že všechno dodržíš na gram, tyhle, v té stravě, ale pak prostě seš tyhle půl minuty, 5, 10, 15, já nevím, jak dlouho na pódium a tam se rozhoduje o tom, jak ty skončíš, jo. Už nikoho nezajímá, kolik si toho zvedl, co si zvedl, tyhle, kde si to zvedl, proč si to zvedl, ale zajímá je prostě to, jak ty to předvedeš na tom pódiu. A pokud jsi tam zkroucený jak žížela, tak ten rozhodčí tě prostě ohodnotí špatně, no, ty skončíš špatně, takže ty celý rok dřeš, pak tyhle 3 měsíce, 2 měsíce, nebo jak dlouho nežereš a pak to také zahodíš prostě na pod. Je to strašná škoda. Myslím si, že lidi si to jako neuvědomují. A navíc si myslím, že dost jako posing ti zlepší i formu. Jako naučíš se ten sval vnímat. Já to vždycky říkám lidem, že je strašně důležitý jako spojit hlavu s tím svalem. Ona je jedna věc, jako že zvedneš RZ-tu na biceps, protože tam máš nějakou váhu. A druhá věc je, že ten biceps zapneš jako sám. Izometricky, bez toho, aniž by si nějakou váhu měl, a to je přesně ten posing. A pak vlastně ty, když se tam stoupneš na to pódium a umíš jako tou hlavou vnímat všechny ty svaly na té postavě a zapínat je prostě tak, jak by si měl, tak to dá najednou úplně jiný dojem z toho posingu. Je to fakt jako něco jiného. Co se týče jakoby psychického vyladění na ten závod jako takový, myslím, že to je taky důležitý jako charakter toho, že tam přijde ten závodník jako já jsem vítěz, nebo víš, jak hele, to myslím, určitě, že není postrané. Jako určitě, já si myslím, že ta psychika hraje taky velkou roli, jednak kvůli tomu, že ty samozřejmě v nějakých psychických stresech vyplaveš kortizol a tak dále, což znamená, že ti pak třeba tělo nechce odvodnit, nechce ti pustit vodu a tak dále, zpřítneš tam zalitej a podobně. Ale jednak si myslím, že tady to hraje taky svou roli, prostě jako přesně jak ty jsi říkal, jestli tam přijdeš s tím, jako že jsi vítěz. Samozřejmě já nesnáším, nebo nemám rád taky ty arrogantní typy, který se jakoby povyšují zas na druhou stranu. Ať mi nikdo netvrdí, že nejde na závody s tím, že by si nepřál vyhrát. Určitě vždycky, když jsem šel na závody, tak v té hlavě ta myšlenka toho, že bych si přál být první, byla. Nicméně jsem se snažil být jako pokorný, víš. Nesnažil jsem se jako povyšovat v takým tom slova smyslu, že bych tam přišel a já jsem první prostě a já to tady dneska vyhraju a hlásal bych to už tyhle o měsíc dřív jako na těch sociálních sítích, jako to mají ve zvyku některý. Já taky nejsem, naopak, jakoby myslím si, že člověk by tam měl přijít jakoby s pokorou a s takým tím přáním jakoby tohoto vyhrát, no. A věřím tomu, že i na tom pódiu to pak z toho člověka jako vyzařuje a ty rozhodčí to jakoby vnímají nějakou tady tu energii, jako říká se tomu taky ten kontakt jako s tím publikem a to, jak ten člověk jako vystupuje. Když si tam přijdeš taky jako uprdlej a taky jako zhroucený, víš, taky ukňourený jako na to pódium, tak to z tebe prostě je vidět, že to jako neprodáš tak hezky, jako když tam přijdeš víc sebevědomně, no. Jo.
Zmiňuješ teda tu pokoru, je nějaká vlastnost, který si vážíš nejvíc na ostatních lidí? Upřímnost. Upřímnost? Okay. Strašně, strašně mám rád, když je někdo jako upřímný, prostě když se na něco zeptáš a odpoví ti jako upřímně, když ti prostě nelže a nematlá ti med kolem huby, no. Super. Jak už, ať už je to jako v tom, že když se někoho zeptáš na formu, na názor formy, tak jako třeba mýho trenéra řekne ti, hele, na piču, prostě přidej, vypáš na hovno, ty, tak není nic víc, než kdyby ti někdo řekl, hele, ty je dobrý, jako fakt, no, fakt je to perfektní, také stačí. A jednak to nemám rád ani jako, když se pak třeba baví s nějakými lidma, ať už o tom jsou naturální nebo podobně, a chápu, že to nechtějí ventilovat jako veřejně na, na svých profilech nebo to, ale když se pak bavíte mezi čtyřma očima a ty lidi ti jako o tom mlží, tak to prostě taky nemám rád, no, když se tak nic. Okay. Zmínili jsme, nebo když jsme se tady bavili nějaký těžký chvíle, tak i k té profikartě samozřejmě to nebylo úplně, úplně jako jednoduchý, i když to tak může vypadat, že to ráz na ráz, tak chci se zeptat, co ti v těch nejtěžších chvílích pomáhá, ať už to jsou právě třeba lidské vlastnosti, co máš, který by si třeba rád zmínil, nebo třeba ať je to okolí, jo, nebo... Hele, vždycky v nejtěžších chvílích mi asi pomáhala poslovna, no. Je to taky, že ta činka... Taká meditace, že jo? Ta činka se prostě nikdy nevysere, ty mě nikdy neřekne, hele ne, dneska mě bolí hlava. Vždycky je upřímná. Jo, ta činka ti nikdy nelže, prostě kurva, když má 40 kg, jak má 40 kg. To říkala Rich Piala, nebo jeden takovej, ne? Ale člověče, je to možný. Jo, takže ta ti jako nikdy nevojebe, a naopak, když mě jakoby něco trápilo, tak jsem šel vždycky jako do té poslovny a tam jsem to ze sebe strašně vymlátil. Víš, jako měl jsem takovou tu agresi v sobě a ty vole, než abych jako někde běhal a někoho někde mlátil nebo něco, tak jsem šel a jako zmlátil jsem tu činku, když to tak řekne, nebo spíš ta činka jako zmlátila mě a já jsem si na to vybil takový ten stek, takovou tu agresi, jako víš, takže pro mě to vždycky byla taková jako terapie, tady v těch těžkých chvílích, když mě jako něco sralo, nebo mě někdo třeba sral, tak jsem vždycky šel a tam jsem to jako ze sebe uvolňoval. Ok, ok, to je super. Proto jsem byl tak dobrý, jsem byl často nasralý, ty vole. Hele, co se týče dalších tvých plánů, ať už je to jako podnikatel, jako trenér, anebo jako závodník, nebo obecně v životě, kam se teďkon, jako, kam to směřuješ? Hele, ještě bych chtěl jako chvíli určitě závodit, jinak teďkon jsem jakoby přišel tady do Prahy, takže se chci realizovat víc tady, chci se věnovat jakoby celkově těm závodníkům, prostě pomoci jim, ukázat lidem, že to jde něco podobně jako třeba Aleš Lamka a ukázat tím lidem, že to jako fakt naturálně jde, třeba v té naší kategorii a obzvlášť pak, co se týče nějaký té tý české jakoby úrovně. Myslím si, že je tam úplně zbytečný jako do toho tahat nějaký anabolika a tak podobně. Jednak to vidím u sebe, ale jednak to vidím i u jiných závodníků. A myslím si, že je to škoda, že to pak ty lidi, tadyhle tu cestu. Takže jako určitě bych se chtěl realizovat tadyhle s tom, udělat si nějaký tým jako lidí prostě takhle kolem sebe a věnovat se víc jako tady tomu, zaměřit se do toho, pomáhat těm lidem tady z té stránky a dělat nějaký třeba semináře a tak dále, jako víš, vysvětlovat tím, jak to chodí a pomáhat jim, no. Okay. Teď mi to úplně vypadlo, jsem chtěl říct. Jo, když už jsme u toho trénování a toho tvýho stěhování tady, kde konkrétně ti lidi můžou oslovit? Ať už to jsou sociální sítě, anebo kde trénuješ? Hele, oslovit mě určitě můžu na sociálních sítích, jednak je to ta Instagram, jednak je to Facebook. Dáme to zase do popisku videa. A jinak ta trénu v Radlicích, je to wellness centrum jako Radlice, je tam taky malý, ale super fitko, dá se tam odcvičit celý tělo, takže to. A nevěnuju se jako čistě jenom prostě závodníkům, věnuju se samozřejmě i normální klientele prostě. Takže tam jako určitě lidi můžou najít, kontaktovat. Dobře. Kdyby si měl vypíchnout největší chyby, který si za tu dobu, co cvičíš, udělal, anebo který vidíš u ostatních? Hele, takže u sebe za tu dobu, co cvičím, tak největší chyba byly právě ty první závody. Ty, když jsem se chystal, ten první rok. Protože jsem to jakoby spěchal, neměl jsem žádný zkušenosti jako velký, neměl jsem za sebou žádného trenéra a nic. Když se nad tím vzpomenu, když se nad tím zamyslím, tak mám z toho husinu. A já jsem tenkrát 2 měsíce nuly, tyhle standard. 2 měsíce jsem byl na nulách, já jsem byl vyřízený, to, co jsem měl v hlavě, to si člověk neumí prostě představit. To bylo fakt jako šílený.
Takže to byla taková největší asi chyba jako v mém životě, prostě co se týče jako cvičení jako takového, kde jsem dělal prostě kraviny, jako fakt to byla kravina, brutální kravina. A co dělají lidi chybu? Hmm. Co vidíš takhle kolem sebe? Že si poutivuje dřív, než začnou cvičit a jíst. Další otázka, no, jaký máš názor na doping? No, hele, já chápu, že to jako patří vrcholovému sportu, ať se jedná tyhle o cyklistů, šachy, fotbal, vole, kulturistiku, je to prostě ve všem. No, jasně. Jenomže mně se nelíbí, jak to funguje u nás, víš co, v ostatních sportech se o tom prostě nemluví a ty lidi ví, proč pro tom nemluví. U nás, ty vole, každý debil je okamžitě studovaný a všude ti začne, vole, na sociálních sítích tyjo, jako hlásat, že prostě musíš a že bez toho to nejde a tak podobně. Takže já se pak vlastně stýkám s tím, že ty vole jsou lidi, kteří chodí ty vole měsíc do poslovny s cestou pomalu jako a ty vole neví nic jako o jídle, ale vůbec jakoby nic a zajímá je jako co mají poslat, aby vůbec do té poslovny jako mohli přijít. No pomalu, jasně. Víš, jako, a to si myslím, že je strašná chyba, že je to právě tady díky tady té informovanosti, díky těm sociálním sítím jako no. Nemělo by to být, prostě nemělo. Pokud jsi dobrý, já tvrdím to, že pokud jsi dobrý tyhle, a ten potenciál tam máš a budeš závodit x let, tak se tady k těm věcem jakoby dostaneš nějak přirozeně. Taky tím vývojem dostaneš se mezi tu sortu lidí, ta sorta lidí si tě vezme nebo všimne a vytáhne tě nahoru a zasvětí tě do toho. Ale není to tak, že tyhle si budeš na internetu hledat první tílko, jako který si máš koupit, že se rozhodneš do poslovny a s tím tílkem už si budeš objednávat sipku, protože ti to tamhle Pepík řekl někde na tom tyhle. Na Facebooku, jako, to je prostě strašně špatně, tady o těch věcech by se nemělo mluvit, jako vůbec, tyhle, to mělo být tabu a měla by to vědět jenom ta úzká, vole, špička nahoře, která to jakoby užívá, neměla by se tím jako nějak veřejně vůbec chlubit, tyhle, nebo pouštět to ven, to je prostě taky můj názor, no, tady na to. Co ti kulturistika dala? A co ti hele, vzala? Strašně moc mi toho dala, jako se to nezdá, ale dalo mi to nějakou sebereflexi, dalo mi to v nějakou disciplínu, jakoby, jo. Naučilo mě to nějakého pořádku, prostě nějaký pravidelnosti, nějakého fungování, sebekázně a tak dále. Co mi vzala? Vzala mi peníze. Spoustu peněz. Vzala mi čas, který... No ono se to nedá říct, jako vzala mi čas. Samozřejmě stála mi jako strašného času, zase na druhou stranu bych možná dělal nějaký kraviny někde, takže jsem za to jakoby vděčnej, tady po té stránce. Vzala mi plno kamarádů, vzala mi jednu osobu, kterou jsem měl strašně moc rád, která mi chybí, tak to mi to vzalo a jinak asi nic. Okay. Spíš mi to dalo, než mi to vzalo. Kdybys měl ještě něco zkázat, teď ti bude 29, že jo? Teď mi bude 29, no, v prosinci. Tak, co bys si vzkázal ještě svýmu 20-letýmu, já, kdybys měl možnost? Ty vole, začni cvičit, ty blbče. Ne, já jsem takhle, jako, aby to zase neznělo tak přitažně, já jsem jakoby cvičil celý život víceméně, protože taťka byl vlastně kulturista, když já už jsem byl v plinkách, takže já jsem k tomu měl jakoby hodně blízko. Nicméně nikdy jsem jakoby necvičil pořádně, víš, vždycky to bylo stando takový nárazový, jako chodil jsem měsíc do poslovny, pak čtvrt roku nic, pak s kámošem 3 měsíce, víš, a takhle. Dělal jsem do toho mraky jiných sportů, ale pořádně jsem se tomu začal vlastně věnovat asi 4 nebo 5 let zpátky, což znamená v nějakých 23, 4 let něco takového, takže ve 20 bych ti řekl, neser na to a už začni, máš tam potenciál, můžeš to dotáhnout daleko, ty vole. Ale dneska už bych mohl být třeba někde jinde, no, kdybych začal takhle jakoby dřív. Okay. Máš ještě nějaký vzor, ať už třeba v kulturistice nebo v životě a proč právě ten, nebo nějaký zdroj, od kterého čerpáš, který tě inspiruje? Hele. Já nevím, jestli mám jako vysloveně úplně takhle vzor. Mám nějaký jakoby typy lidí nebo postav, který mě se třeba líbí, nebo který za něco uznávám. Určitě jeden z nich bude Ondra Kmušťák, zdravím tě Ondro, za to, že se jako první z České republiky vlastně dostal na Olympii ve fyzikovi. Strašně se mi líbí třeba Milan Šádek, celkově jakoby jeho cesta, už tím jakoby jaký výsledky dokazoval jako naturál. A to, jak to prostě dělá, dělá to chytře, dělá to správně, dělá to krásně, fakt jako má krásný formy a neskutečné kvality. Myslím si, že v tom má jaký super potenciál. K
Kdo je pak ještě taky z dalších majzorů, tak jsou pak lidi jako z odvětví spíš klasik fyzik, než jako přímo fyzici, víš, jako tak. Takže tam nějaký Terence Ruffin a Chris Baumstead a tadyhle ty kluci, jakoby, kteří jsou relativně mladí a mají krásný jako estetický postavy, no. Nikdy jsem asi jako nesledoval nikoho na základě toho, jaký obsah jakoby přidává ve smyslu, že bych od něj něco čerpal, protože si myslím, že každý jsme jakoby jiný a čerpat jakoby od někoho nebo od jednoho člověka tak nějaký informace mi přijde jako hloupost, víš, protože on to ví dobře jakoby na sobě, ví, jak to dobře funguje u něj, ale samozřejmě on tě nezná, tyhle, a přijde mi jakoby blbost pak také sledovat někoho z Ameriky a jakoby brát si od něj moudra, když on ani do prdele neví, kdo ty seš a tyhle, víš, jako skládá to nějak podle sebe a ty jako tupě jedeš podle něj, tyhle, a krát se spíš bych řekl nějakým způsobem domrdáš. Takže podle mě je lepší jako sledovat ty lidi, protože se ti třeba líbí, nebo protože se ti líbí jejich postava nebo něco, a sem tam si od někoho něco málo jakoby vzít, ale spíš jako sledovat tady v tom ohledu sebe, no, než jakoby někoho jiného. A co se týče charakterem, myslím mi charakter jako člověk jako takovej, nemusí se jednat o kulturistiku, máš někoho takového nebo? Charakterem se mi třeba hrozně líbí Lukáš Topinka, náš český, Jirka Kočvar a tady ty kluci. Myslím si, že jsou to taky féroví, na nic nehrajou. Víš, jako nebo třeba Aleš Lamka, taky se mi líbí jakoby jeho práce, prostě co se tady z toho týče. Myslím si, že charakteruje, je to strašně super člověk. Měl jsem tu možnost se s ním jakoby i pobavit osobně a to. A jako perfektní kluci, no. Takže spíš jako tady ten typ lidí, než taky ty namachrovaný jako přiblblí blbečci ty ve sociálních sítí, kteří se jako prezentují tady tou formou, to já moc nemusím. OK, dobře. Jo, tak tím jsme to vlastně vyčerpali. Ještě něco, co by si chtěl zkázat dneska divákům? Makejte, neserte na to tak dlouho jako já, začněte co nejdřív, protože budete mít ty výsledky taky dřív než já. Samozřejmě čím je to tělo mladší, tím líp na všechno prostě reaguje. A určitě, než abyste někde chlastali, tak je lepší takhle cvičit, no, dělat něco pro sebe, pro své zdraví, ty vodě. A neníčit se zbytečně, no. Pak se vám to vrátí, až budete starší. OK, takže super. Tak díky moc. Taky. Děkuju. Děkuju. Čau. Čau, zdravím.